Ahoj děti, dnes poprvé otevřeme učebnici Matýskova Matematika čtvrtý díl. Počítání do 20 s přechodem přes desítku pozor, aktualizované vydání 2018-2019 a začneme stranou číslo 1, která je nadepsaná. A, jedna. A pokud si tuhle tu stránku prohlížím, tak vidím, že to bude spíš takové opakování do deseti. Tak zvládneme to určitě. Začneme prvním cvičením. Čím začínáme? Čtením čeho? Zadání. Tak na poprvé společně. Znázorní čísla na číselné ose. Takže se budeme snažit orientovat se na číselné ose. No a k tomu si ještě tady otevřeme. Tohle to interaktivní cvičení a procvičíme. Nula, kde je nula na číselné ose? No úplně na začátku vlevo. Ano, palec nahoru. Pokračujeme dál. Devítka. Tak, nula je tady, to je jedna taková silnější čárka, druhá to je pětka, to už si pamatujete, a třetí je deset, tady, ta silnější. No a co já vím o devíce, že je i hned před desítkou, výborně, osm, osmička se nachází i hned před devítkou. Další číslo pět, chvíli počkám, vy mi to prstem ukážete, a vy ukazujete, že pětka leží i hned před šestkou. Další, společně. Chvíli počkám. Hledáte sedmičku. No a máte dvě možnosti. Buď to odpočítat od deseti nebo tady od pěti. Pět, šest a i hned za šestkou sedmička. Takže ještě jedno číslo. Tak to byla ta šestka. To už víte, že je i hned za pětkou. To je tahle ta čára, takže tady. Výborně, tak to bylo na, na rozehřátí a pustíme se. Tady do cvičení. Takže v červeném rámečku, červený dopis. Tady je vesnice, některé budovy nejsou pojmenované a my je pojmenujeme čísly. Takže dopis do čísla 1, tam se udělá červená čárka i hned za nulou. No a dopíšete jedničku. Rozumíte? Já si myslím, že jsme to v třetím, druhém nebo prvním díle dělali mnohokrát, takže se můžete pustit do práce. Takže prosím, přerušte video na chvilku a potom si zkontrolujeme, porovnáme řešení. Tak hotovo, výborně. Já si tohle smažu, protože já to můžu udělat jinak. Já ten dopis takhle vezmu a přenesu na číselnou osu přesně k čárce, která označuje jedničku. 0, 1. Tak, teďka trojka, kam pak s ní? Semne, tam bydlí dvojka. Tady tři, takže modrá čárka. Trojka, zapsaná. Čtyři, no tak to je i hned za trojkou. Pozor, žlutá šestka, ta není i hned za čtyřkou, tam bydlí pětka, ale i hned za pětkou je šestka. Tak sedmička, ta bydlí i hned za šestkou, No a 9 i hned před desítkou. Tak to je tohle. první číselná osa. Podívejte se na to, zda máte schodné řešení, bezva. A teď se pustíme do té druhé číselné osy. Tak zase dvojka. Tak 0, 1, 2. Trojka to je stejně jako předtím. Osmička, tak pozor. Takže 10, 9, 8, tady 7 i hned před osmičkou, pětka. No, 3, 4, 5 a jednička mezi nulou a dvojkou. Tak všechno mi drží na svých místech. Kdyby to nebylo na svém místě, tak by to uskočilo. Takže si porovnejte řešení a pokud ho máte stejné, Gratuluju, do deseti se orientovat na číselné ose umíte.